A po odběru, co se děje s naší krví dál? Tady na výrobě se vloží do speciální centrifugy, aby se oddělily červené krvinky, destičky a plazma. Ty se potom rozdělí do samostatných vaků. Když se v laboratoři otestují vzorky dárcovi krve, míří krev do komorové lednice. Odtud už je krátká cesta k tomu, kdo ji potřebuje. Například sem na operační sál. I vaše krev může zachránit život. Přijďte darovat. Díky Brnu.